Ve vysílání víkendového radiožurnálu dnes se mnou je Sonam Cering. Je to člověk, který je bývalý vysoký tibetský láma a reinkarnace učitele tibetské buddhistické linie Sakya. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. No já děkuji, že jste přišel a že jste přinesl i propriety, které doprovodí naše povídání. Musím říct, že tedy jste byl vybrán jako reinkarnace učitele, abyste se stal duchovním. Z Tibetu jste utekl s maminkou do Nepálu. Tady žijete teď 16 let, máte tady trvalý pobyt a občanství pořád ne? Ještě ne. Trvá to dlouho? Trvá to asi dlouho, teďka čekám, takže uvidíme, jak to bude dál. Vy jste se při tom studiu v klášterech učil předpovídat budoucnost. Tak si to můžete předpovědět, kdy to bude, ne, s tím občanstvím? Na tohle má speciálně rituály, jo, nebo rituály a takový působ se dá jako počítat. To se jako trochu počítá a podle toho to povídá vlastně. Takže to funguje takhle. Zkusil jste si to vypočítat? Jako malý určitě jsem zkoušel několikrát. Určitě nás učili i ty starší, takže jsme to zkoušeli určitě. Já musím říct, že jste vlastně jeden z prvních Tibeťanů, kteří tady začali žít v České republice. Teď je vás tady asi 8 až 10. Ano, takové proměny. Ano, vy jste místopředsedou asociace Tibeťanů žijící tady v České republice. Ano. Ten kontakt s ostatními známými a kamarády v Tibetu, tam už asi moc není, ne? Když rodina odešla do Nepálu. Tibetu máme ještě rodinu a samozřejmě jsem neviděl od té doby, co jsem utekl, takže vlastně pořádně neznám, jako, takže, ale máme tam rodinu Tibetu, přímo v Tibetu, ale moje mamka je vlastně Nepálu, kdy jsme utekli z Tibetu 83. roce 83, tak jsme to utekli do Indie, nebo vlastně do Nepálu a potom mě poslali vlastně do Indie, vlastně do školy, kde založilo jeho svatost Dalai Lama pro tibetské děti, které jsou prchlíci, vlastně, které mají rodiče vlastně Tibetu. Ona jako Tibetu se děje takhle, že ty rodiče poslali své děti do Indie, aby mohla získat za vzdělání tibetštině, tibetské tradice, jo, takže ty Indie to snažíme jako dodržovat a Dalai Lama to založil spoustu škol tam, takže a vlastně kvůli tomu mě poslal maminka také tenkrát do školky vlastně do Indie. Vy mluvíte skvěle česky, krom toho mluvíte anglicky, tibetsky, hindsky a nepálsky. Tak kde je ta čeština, co do složitosti? Čeština, tak to je díky tomu, že jsem vlastně Čech a jsem byl vlastně sám, když jsem přijel, takže jsem musel být mezi Čechama, takže díky tomu jsem myslím, že to naučil vlastně, protože jsem nikdy vlastně nebyl na nějaký kurz nebo nějaký škole nebo něco takového se neproběhlo vůbec, takže jsem to jako opravdu jako jsem mluvil, prostě jsem říkal, že když chceš žít tady, tak musíš mluvit, takže jsem to prostě jedno. A ty zkoušky z češtiny teď ty jste složil? Jsem to udělal. Ano. Přeju. Jste frajer. Děkuji moc krát, ale no, jsem to udělal nějak v poslední chvíli, pak jste typ, který dělá věci na poslední chvíli? Dá se to říct, ano. Já to dělám docela takhle. Ano. A pak zaberete. Ano. Ale vím, že to prostě to udělám, takže jsem v klidu, v pohodě. Jak vám přišla čeština, když jste ji slyšel poprvé? Poprvé jsem slyšel Indii. Tak to znělo opravdu tvrdý jazyk.
takový jako něco mumlání, nějaký takový tvrdý, ale opravdu tvrdý takový. A to mi říká doteďka kamarádi z Tibetěni, když vlastně jsem několikrát jsem cestoval s českýma kamarádama do Indie, tak když mluvím s nima česky, tak kamarádi to vždycky slyší češtinu, tak vždycky na to smějou, jako zní jako duk, něco takového. A jak se třeba řekne rád tě vidím tibetsky? Kerang Jene Gapochum. A hindsky? Apsi Milky Bot Kushua. A nepálsky? To by nebude jako Mandukyo. No, já vás nemůžu kontrolovat, no, jasně, jasně, jasně. Já jsem teďka jako s tím... Co je těžší pro vás? Ta čeština je úplně jako nebo co je v ní nejtěžší pro vás? Výslovnost nebo... Češtině myslíte? Ta gramatika, si myslím, je těžký určitě. To dělám, si myslím, že furt dělám chyby určitě. Třeba můj syn to směje na to. Synovi je 16. Ano, moje 16. Vydáte se často, protože on zůstal on v Přerově. Na Moravě, ano, na Moravě, ale ne tak často tím, že žije tam, takže jako vydáváme se to, ano. Mm-hmm. Jako takhle. No, když jste se rozhodl proto zůstat tady v České republice, tak co bylo tím, kromě toho, že jste byl zamilován do své ženy a že jste čekali rodinu, tak... Odpověděl jste si na to? Hledal jste na to odpověď? Nebo jste to bral tak, že tohle přinesl život a tak to má být? Já jsem to bral jako, to je moje karma. Takže jsem to bral takhle. Takže tady zůstanete? To je vaše karma? Tak určitě, když tady mám syna, takže určitě chci být tady. Jsem to začal tady žít a už chci takhle dál pokračovat a uvidíme dál, co bude to. Říkám, jsem narodil v Tibetu, končil jsem tady. Takže dál taky nemůžu rozhodnout sám, podle mě to prostě, jak to má být, tak to bude, podle mě. Nemůžete se rozhodnout sám? Samozřejmě, člověk chce žít zdravý, chce mít všechno, co bych přál, ale to nikdy nic jako nemůže plnit. Jako může stát, ale já věřím tomu, že tak, co to bude, tak jak to bude, jak to má být, tak to bude. Takže snažím se, člověk určitě můžem, že jo. Takže takhle to mám jako počítané, jak kdyby. Vy jste tedy bývalý tibetský láma, kolomníchu. Často vzniká, řekněme, taková ta aura předurčenosti, aura výjimečnosti. Tak jak to opravdu je? V čem jsou výjimeční? V čem jsou předurčení? Tak výjimečný je kvůli tomu, že ten zodpovědnost a já jsem byl vybraný vlastně jako reinkarnovaného mistra a jako jednoho tibetského důležitého a samozřejmě ten zodpovědnost je velký, protože Tibetu třeba máme hodně moc klášterů, které jsou pod naše kláštery jako vlastně jako následuje naši školu, takže učení, předávání a samozřejmě buddhismus, tam jde o to, jaký to člověk má kapacitu, jaký ten učení předá. Jo, jako ten člověk musí mít kapacitu, aby to pochopil a ostatní kapacity, takže abych věděl, co a jak se učit. To není jako tady ve škole, co vám předá paní učitelka, tak to můžete učit dál, takhle to není. A to je prostě, musíš jako ten učitel správně, musí poznat kapacity do druhého a pak podle toho musíte nějak zvládnout učit. Co jste tam o sobě zjistil? 14 let jste tam studoval? 14 let. Jsem studoval hodně, jsem učil hodně a musel jsem to učit hodně a získal jsem jako hodně opravdu zajímavé učení od svoje duchovního učitela, ale si myslím, že člověk
musí žít podle doby. Ta doba, jak funguje, podle toho musí být a fungovat. Takže Buda sám to říkal, ten život musí být praktický. Takže to vidět, že to, co učil Buda před 2500 let zpátky, tak ten učený, ten učel to teďka funguje furt do teďka. Takže ta kapacita je tak hluboký, že to funguje až do teďka. Takže to znamená, člověk nemusíte jako vlastně dělat přesně, jak to dělalo před takovýma letama zpátky, ale můžete fungovat stejný principem, ale může fungovat v dnešní době a člověk musí nějak kombinovat ten život a všechno takhle. Co říkali na to, když jste odešel? Tak byl šoku vlastně všichni. Byl jste první, kdo odešel z toho kláštera? Našeho kláštera asi a úplně první ne, jako vlastně Indy, dá se to říct, možná ano. Ale předtím stává se to takhle. Ale Indy možná jsem byl asi ano. Asi ano. Tak nějak. Takže byli v šoku. Byl v šoku, byl smutný a takže takhle. Takže vás vybral sám Dalaj Lama. Ano. Kolikrát jste se s ním viděl? Hodněkrát. Tak samozřejmě, když mě vybrali taky, takový osobně jako audienci, jsem měl možnost, jako byl malý kluk, a no a potom vlastně můj prastrejda vlastně, tak byl jeden z jeho vlastně duchovně učitel, tak za ní jezdíval jako učit osobně. To byl tatínek maminky? Dědeček? Ne, maminky strejda vlastně, prastrejda takový. Byl duchovním učitelem Dalajlámy. A i jako on mě učil postu učení taky, takže je to moje vlastně taky duchovní učitel taky. Takže jsem měl možnost, když on učil, taky jsem jako s ním dostal možnost potkávat s Dalajlámou hodněkrát, takže takhle. Víte, jaká byla jeho reakce na to, když jste odešel z kláštera samotného Dalajlámy? Tak na tohle jsem jako opravdu, tak on má určitě daleko víc odpovědnosti, než je hlídat jednotlivý takovéhle malý problémy. A on to, já si myslím, že on to dokáže to prostě pochopit. Si myslím, že to nebere nějak úplně špatně. To si myslím, protože člověk nemusí být, aby to fungoval v duchovní stránkách, tak nemusí být mnichem. Můžete fungovat i normálně v životě, může fungovat, předat. Tibeťané, právě když stojí třeba před nějakým důležitým životním rozhodnutím, tak se zeptají toho mistra, kterého mají vedle sebe, co mají dělat. A až potom se rozhodnou, tak koho se ptáte vy? Já se ptám většinou, já jako moc neptám, když je ptám, tak se ptám sebe. a přemýšlím hodně o toho a snažím jako opravdu přemýšlím sám. Já jsem vlastně jako neptám jako takhle nikoho. Když jsem byl malý, jsem párkrát ptal svůj duchovní učitel, párkrát jsem ptal takhle. A to jsou jako dětské otázky tenkrát, takže takhle. Vy tady máte flétnu, což je typ klasický tibetský nástroj, na který hrajete, na který i učíte hrát. Ano. Zahrajte něco, než budou zprávy, tak ano. Budeme potom si povídat ještě dál. Dobře, tak tohle je, se říká nástroj, tedy tohle zvoneček se jmenuje tilpu a to se používá při rituály a nebo různé modlitby, jako když modlíte klášteru, tak to používá jako takhle spolu. Tak nebudem hrát na flétnu, ale zacinkáme. Je takhle. Co to je vlastně tradiční tibetské jídlo? Se vybavím tak maximálně himalajskou polévku. Máme taky polévku, to je hodně tradiční jídlo, protože to je takové horské jídlo, pořádný vývar a domácí norle a Tibetani jedí hodně maso, takže pořádný maso. A taky děláme momo, to je takové slavnostní jídlo,
To je knedlík plněnýma s masem nebo různý náplněma se dá udělat a já to dávám tady létě ještě na grilu takhle. A je hodně dobrý, ale jinak snažím dělat tibetské jídlo, jako co jí každodenní životě Tibetěni jí doma. A tohle snažím jako tady lidem naučit. A co to je? Tak různě, jako používáme hodně indický koření, a tak, ale děláme to jiná než je indický působ. Takže je to opravdu jako originálně. V čem to jiný? V čem to jiný, protože jakým působem děláme ten množství koření, jak se používáme, tak to je jiný. A jakým působem smažíme věci, jsou jiný. A není to takový masný jako indické jídlo. Jo, takže je to... Je to opravdu jiný specifický. Před chvílí ve zprávách jsme mluvili o tom, že tady v Čechách, v Česku roste hodně hub, tak by mě zajímalo, jestli tady tak jako jste přičichl po těch 16 letech k té tradici sbírání hub a chodíte na houby. Tady v Čechách byl jsem, ale jako takhle vyloženě nechodím, ale byl jsem párkrát, určitě jsem byl a zajímalo mě to, ale já s těma houbama neumím vlastně pracovat i ani nepoznám, tady české houby jsou jiný, ale u nás se to říká jenom jeden název, Šamo se to jmenuje, ale roste na horách a když jsou tam bouřky nebo když prší, tak lidi vědí, že to nějaký místě něco roste a to je takový jako velký šampion, se to dá říct, nebo takže takhle, no, ale jinak u nás jako není běžný, že lidi jí šampion. Nebo houby jako takové. No vy jste vyhrál soutěž o nejlepší nakládaný hermelín kouzlem vaším. To bylo v soutěži Velká sírová nakládačka. No. Tak jsem se dočetla, že to bylo díky sečuánskému pepři. A není to hermelín, ale je to jermelín. To ano. Je potom, že ten pepř se jmenuje jerma. Tibetsky, ano. A vy ho prý přidáváte do nálevu. Tak jak ho připravujete? Ano. A já si myslím, že to není jenom tady tenhle ten pepř, ale celý ten náplň hermelinu, co jsem dával, tak to bylo, já jsem věděl prostě, když jsem dostal možnost vlastně soutěžení, ano, a tak jsem vlastně mě napadlo hned, že prostě chci udělat jinak než takové normálně, protože já jím hermelin, já to mám rád, takže jsem říkal, že já to znám, takže to můžu udělat jinak, takže jsem náplně udělal jinak než normálně klasicky česky. Já jsem to vlastně smažil, vlastně ten cibule vlastně smažil a dával jsem to tam indické kořeny různý. A pak právě, když jsem to naložil, tak jsem tam... Dával jste tam prý i zázvor. Zázvor, česnek, ano, jsou tam taky. Tak je to smažený a cibuli musí být tak rubaná, aby to bylo hezky karamelizované, jako takhle hezky barvo, tak potom teprve můžete pak... Můžete dát vlastně, už je připravené vlastně takhle. Jak dlouho musí být naložený, aby byl dobrý? Týden. Se to dá říct, ano, týden a klidně může být trochu díl, ale já si myslím, že týden je takový akorát. To jsem to vlastně zkoušel poprvé, takže tak od té doby to máme. A co žlučník potom po těch zkouškách? Žlučník nebolel? Ne. To ne. Jako tělo mám docela zdravý. No tak vy máte rád fotbal, sportujete hodně? Ano, fotbal mám rád, tady v Praze hraju fotbal s klukama. Jsou český kluci. A jste útočník nebo obránce? No, jsem někde na útoku a pak nevracím vlastně, tak zůstanu tam vždycky. Já bych se ještě vrátila k tomu, když jste přijel vlastně z Indie sem do České republiky před těmi 16 lety, tak se dá říct, že asi jste prožil nějaký kulturní šok, ale mě by zajímalo ten gastronomický. Jaký to byl, ten gastronomický šok?
České jídlo vůbec, jako mě nedostal šok vůbec, protože první jídlo, co jsem dostal, guláš s houskovými knedlíkama, takže to bylo úplně v pohodě, protože máme úplně hodně podobný knedlík, který se jmenuje tingmo tibetsky, to děláme, fakt hodně Tibetěni dělají doma. Akorát jiný tvaru, ale ten guláš je takový jako nějakým působem, není to pálivý, jinak je to trochu indický nějaký lamb curry nebo něco takového, tak to vypadá takový jako podobně, takže mě to jako nedělalo problém a naopak české jídlo strašně mám rád. Uh-huh. A co máte nejradši? Máte rád třeba i sladká jídla? Sladký moc nejím, úplně moc ne, sladký moc ne, ale a jako důvod? Český... Důvod zdravotní? Ne, zdravotní důvodu ne, ale já jsem prostě od dětství jsem vyrůstal klášter s starýma lidma, takže ti nejeděli a mě nenaučili vůbec a tím, že jsem byl vlastně vybraný kluk, takže jsem vlastně fakt musel žít, vlastně jsem měl soukromý život vlastně. Takže kolem mě byly jenom starší lidi, takže ti nejedli, takže jsem nenaučil podle mě. Takže sladky tolik nejím. Jako lidi diví, ale prostě já jsem to nevyrůstal s tím, takže sladky nemusím, ale jídlo mám rád určitě. Takže české jídlo mám rád hodně, třeba vepřové knedle zelí. To mám rád. A v klášteře tam se jí jak? Různě, říkám, Tibetu na horách, prostě člověk potřeba jíst maso, někde opravdu, někde Himalaje tam moc neroste, takže Tibetě jako obecně je hodně maso, takže polévky a takovéhle věci, dneska se dá i rýži, zeleniny, maso, různý mix. Ale jinak v dnešní době Indii je možnost bez masy jídla hodně, takže ty kláštery už začínají jako Tibetěni jako snažit nejíst maso a snažit to změnit konzumování. Uh-huh. A vlastně jako teďka tam je možnost je víc, takže hodně klášter teďka jsou vegetariáni. Já jsem říkala, že vy i zpíváte, pořádáte taková jako společná zpívání, hrajete na tibetské i netibetské nástroje. To, co máte před sebou, to je tibetská flétna, tradiční. Můžete na ní zahrát? Ano. A co zahrajete? Co tak jako často? To je, nemám konkrétní, protože já jsem na to nikde nenaučil, protože jsem to vlastně nějak chytlo sám a takže na to něco hraju, co jsem vlastně vymyslel. Takže, ale samozřejmě tam je tibetská a ta melodie vždycky tam je, protože to mám v sobě, takže snažím to... Nebo snažím to jako tibetský stylem, nebo tibetský melody. Tak prosím, zahrajte. Tak jo. Řekněte mi, vlastně vaším posláním je co? No, tak ten zodpovědnost, to, že staré tradice, aby to předali dál samozřejmě a samozřejmě jakýkoliv buddhistický účel je pomáhat druhýho, to znamená druhý, znamená prostě jakýkoliv žijící bytosti, tak to bere jako buddhisti. Buddhisté to bere vždycky takhle. Takže to znamená, jako když člověk chcete praktikovat vlastně, nebo aplikovat, nebo vlastně když praktikujete buddhismus, tak ten záměr musí být čistý, správně, abych ten záměr byl opravdu chcete pomoct, ne kvůli tomu, že
moje karma čistím. Mm-hmm. Já budu mít lepší karmu, další život bude lepší. Ne, tyhle ty záměry jsou špatné. A z koho jste reinkarnován? To je Jamian Luther Wangpo, jeden z tibetský duchovní učitel, který byl hodně známý učitel, hlavně vysoké tradice. I jiné tradice ho uznávají taky, protože on byl takový tzv. Non-sectarian, to znamená, prostě on jako respektoval jiné tradice nebo ty tibetské školy. Uh-huh. A postu věci taky naučil z jiné školy. A takže vlastně jsem jeho reinkarnace. Uh-huh. Když to beru tak. Když jste byl v tom klášteře, tak vlastně tam je hodně času člověk nucen strávit meditací. A meditace, to je taková věc, která v té západní kultuře se hledá. A učíme se ji a chceme se ji naučit. A jezdíme třeba právě do Indie. Můžu se to naučit? Pomůže mi to, když pojedu do té Indie? Potřebuju k tomu ty voné tyčinky a ty svíčky, tu hudbu? Tak samozřejmě meditace, jak to děláte tady, co tu dobu, celou dobu, co jsem tady, tak jsem viděl postu tady české meditace různý kurzy a zapálení svíčky a být klid, někde ticho a sedíte na nějaké lotusové pozice a pak snažíte meditovat. Samozřejmě je to možná někoho to uklidní. Samozřejmě je to částečně je to meditace. Meditace znamená je o hodně víc. A meditace, z začátku meditace, když někdo zapálí svíčku, tak to znamená člověk snažit naučit soustředit jenom. Ale správná meditace je jako naučit soustředit na ne ve klidném místě, ale jako prakticky musí fungovat ten člověk. To znamená třeba, můj učitel vždycky říká, že to musí, když seš dobrý, když seš dobrý meditátor, nebo to se to řeknu takhle, tak je dobrý meditovat, kde je hodně lidí, kde je hodně jako normální místnosti, kde lidi žijou ve městě. Protože člověk musí fungovat v každodenní životě a meditace musí být v sobě, ne jako někde zavřený prostor a pak jinde fungovat jinak. Jo, takže opravdu meditace opravdu pomůže samozřejmě uklidnit sebe a poznat sama sebe hlavně. Chodí k vám lidé, když se dozví, kdo jste, tak chodí k vám, abyste jim poradil, abyste jim ukázal tu cestu, abyste pomohl vyčistit karmu? No, vyčistit karmu, to je opravdu, tady Čechá to jede. A to lidi myslí, že jako čištění karmu tady mluví hodně. A já si myslím, že čištění karmu není, nikdo jiný za vás nemůže čistit karmu, to prostě musí udělat sám. Jo, buddhismus, jako zase řeknu takhle, podle buddhismus, tak je to, co uděláte, z toho dostanete ten výsledek. Takže jako opravdu, jestli chcete být osvícené, taky musíte na to makat. Je to není jednoduché, člověk musí opravdu na to pracovat hodně, abych dostal takovéhle pozice jako osvícený. Takže je to opravdu makačka, takže tohle je samozřejmě požehnání, to jsou všechno lidi, to tady mluví o tom, lidi myslí, že někdo se dá požehnat. Požehnání to znamená prostě opravdu člověk, který poslouchá správně svůj duchovní učitela a dělá to věci správně. A když to funguje, tak tohle je tu chvíli, když to je ten fungování, tak tuhle chvíli je požehnání. Se říká takhle správně. Jo, požehnání není tak, že někdo vás dotkne a pak To jde samo. No, takže takhle. Tak děkuji moc za rozhovor. Díky. Mějte se hezky. Já děkuji moc krát. Mějte se hezky. Na shledanou.